Krásný den. Já bych vám chtěla dneska říct pár věcí k tomu, že věci jsou na prd, ale neznamená to, že se z toho musíme složit. A chtěla bych vám v tomhle krátkém videu dát ze své pozice online podnikatelky nějakou vizi, co s tím, aby to nebylo na prd tak moc. Já jsem vám to původně chtěla napsat celé jenom do e-mailu. Mám ten e-mail nachystaný na zítra, ale pak jsem se rozhodla, že vám tady ve skupině, kde mě sledujete a patříte k těm největším fandům té myšlenky plážového podnikání, takže vám to řeknu dneska. Asi jako každý z nás ty poslední dny vnímám tu druhou vlnu. Vlnu úzkosti, strachu, nejistoty z toho, co bude, obzvláště na postech zaměstnanců v mnoha odvětvích, stejně jako mezi majiteli nejrůznějšího typu podnikání. A jak už jsem řekla, je to prostě na prd a to jsem ještě slušná. A je to na prd, když máte doma malé děti, které nemůžou jít do školy a vy chcete pracovat. Je to na prd, když vám zavřeli podnik nebo vám omezili provoz nebo tam prostě lidi nechodí, protože se bojí nebo protože nemůžou. Je to naprd, když nemůžete poskytovat svoje služby anebo jenom hodně omezeně a spousta dalších věcí je teďka špatně. A tak já jsem váhala, jestli to, co chci vám teďka říct, tak jestli to říkat. Já totiž nechci někoho štvát tím, když řeknu, že já se v téhle nejistotě teďka nenacházím a nebo poukazovat na to, že online podnikatelů se ta aktuální krize nedotkla tak moc. A já se osobně chystám tento týden odletět pryč z tohohle blázince do tepla. Jenomže takhle to je. A vy mě sledujete proto, že s vámi někde na cestě životem zarezonovalo to podnikání z pláže, online podnikání. A tak vás můžu štvát nebo inspirovat a já pevně doufám, že pokud jste v této skupině a posloucháte mě, tak patříte do té druhé party. Protože buď se můžeme utápět v tom, že je to na prd, anebo uděláme kroky k tomu, abychom z toho hnoje alespoň do budoucna vylezli. A jak jsem říkala, toho online podnikání se tohle šílenství nedotýká. Ba naopak. Spousta lidí teďka nemůže chodit do svého oblíbeného fitka, nemůžou chodit do divadla, do kina a tak hledají informace, vzdělávání, osobní růst, sport i zábavu online. Takže online podnikání má teď zelenou. A pokud jste se už do toho pustili, a já vím, že vás tady jsou stovky, kdo jste se už do toho pustili, tak je to skvělé a makejte dál. Teďka to má větší smysl než kdykoliv předtím. A já vím, že je to těžké, že vás to stojí hodiny a hodiny úsilí, ale právě teď máte možnost dostat to svoje téma k lidem, kteří ho potřebují a kteří ho nemůžou hledat tam venku, ale hledají ho online. Z nejrůznějších důvodů. Buď proto, že to potřebují, nebo proto, že se bojí to hledat fyzicky někde venku, nebo proto, že se nudí. Ale lidé teďka budou zase online víc než předtím. A jak jsem řekla, jsou tady stovky z vás, kteří jste se už do toho pustili, ale možná na to už pár let koukáte z povzdálí a říkáte si, no tak jednou taky začnu podnikat z pláže, ale teďka ještě ne. Protože, a teď si doplňte tu svoji obavu nebo výmluvu. A co si budem povídat, nejčastěji to je proto, že neznáte svoje téma podnikání anebo netušíte, jak tu svoji profesi do online podnikání přetavit. A možná je těch překážek ještě mnohem více. Já jsem ji napočítala celkem 11. 11 překážek na cestě k online podnikání. A když teď mrknete na blog podnikání z pláže/blog, tak tam najdete článek 11 překážek na cestě k online podnikání. Já vám dám tady odkaz na článek do komentářů. Jak každé té překážce dávám konkrétní rady a tipy. A kromě toho mám jedno možné řešení, o kterém vám chci teďka říct. Těm z vás, kdo už cítíte, že už není často odkládat a cítíte, že by vám pomohlo mít další pilíř příjmu, ale nevíte, kde vlastně začít, a tápete v tom, jak objevit svoje téma nebo jak přetavit tu svoji profesi v online podnikání, tak to pojďme společně změnit. Já tady mám řešení a tím je online kurz Plážová přípravka. Tenhle kurz je otevřený celoročně, není to nějaká novinka. Od roku 2016 tímto kurzem prošlo přes 1600 lidí, z nich mnozí svoje téma objevili,
pokračovali do základního kurzu, dneska mají funkční podnikání. A já jsem se rozhodla, že teďka v tyto dny do 22. října dám všem z vás, kdo mě sledujete, dárek a moji podporu. Vstupte do plážové přípravky od dnešního dne do 22. října a využijte slevový kód, který tady teďka vidíte, on je pak napsaný i na té stránce s plážovou přípravkou. Já vám dám zase odkaz tady dolů do komentářů a získáte kurzovné o 777 korun levnější a ty 3 sedmičky tam jsou pro štěstí. A jak jsem říkala, odkaz na přihlášku vám dám do komentářů. A já vás nechci přesvědčovat, že online podnikání vás spasí a vyřeší všechny vaše problémy. Ani vám neřeknu, že to je procházka růžovou zahradou. Není. Ale může to být jeden z pilířů vašich příjmů. I kdyby vám to online podnikání v budoucnu vydělalo jenom 10 000 měsíčně, tak je to o 10 000 víc než nula. A v době, kdy stejně sedíte doma, protože zábavu nám utli a mnohým taky obživu, tak já si myslím, že teďka je skvělá příležitost využít tenhle čas, tyhle týdny na maximum a udělat kus práce. Takže začněte tím, že objevíte téma svého podnikání a dáte mu jasnou strukturu a o tom je plážová přípravka. A jasně, že tím to teprve začíná, základy online podnikání potom učím v kurzu podnikání z pláže. Ten tradičně otvírám v lednu a mám to v plánu i tento nadcházející leden, ale základku nevyužijete, když neznáte téma svého podnikání. A já chci říct ještě jednu věc. Víte, já jsem se docela bála zmiňovat tu aktuální krizi v souvislosti s přípravkou, přestože mi pár lidí psalo už při té jarní vlně, že bych měla tu přípravku takhle veřejně otevřít, protože teď je to potřeba, protože teď spousta lidí tápe a hledá ten způsob, jak to svoje podnikání dát do té online formy. Ale já jsem se bála. Já jsem se bála, že si o mě řeknete, že jsem hyena, že chci z toho jako těžit. A tak jsem to odkládala dodnes. A dodnes proto, že já v říjnu každý rok tradičně otevírám přípravku. A vlastně jsem ji chtěla teďka otevřít úplně klasicky. Ale nemůžu dělat, že to, co se děje, se neděje. A já prostě vím, že online podnikání teďka má ten potenciál, ne ve smyslu záchrany, ale ve smyslu jistoty. Ke každému oboru, ať máte fitko, děláte jogu, fotíte, jste kadeřnice, učitelka, trenér, chováte psy, máte kavárnu, tak ke každému se dá přidat ten další pilíř příjmu online podnikání. A možná to celé ty roky vypadalo jako zbytečný luxus, jako něco, co není až tak potřeba. A přece to, co děláte, máte rádi, tak jak je pak z pláže. Jenomže teďka prostě musíme mít mnoho služeb online a byla by škoda přehlížet tenhle fakt. A tak to říkám, jak to je. Navzdory tomu strachu, že si o mě řeknete, že to takhle pitomně spojuju, tak já tam tu důležitost toho sdělení cítím a věřím, že to někomu z vás může pomoct. Já jsem naprosto přesvědčena, že online podnikání může být jedním z pilířů příjmu. Ale je třeba si věci ujasnit, dát jim jasný záměr, možná to zvládnete sami, ale pokud chcete vedení, pokud teď si potřebujete ujasnit, jaké je téma vašeho podnikání, v čem začít podnikat online, nebo jak svoji profesi přetavit do online podoby, tak já vám můžu nabídnout svoji pomocnou ruku v plážové přípravce. Takže to je ode mě dneska vše. Mějte se krásně a žijte příběh, který chcete vyprávět.